Dámy a pánové, srdečně vás vítám. Já jsem s paní Lucí Jandovou napsal knihu Život s narcisem a rozhodl jsem se z této knihy vybrat jeden příběh, anonymní samozřejmě, ale chtěl bych vám ho přečíst, protože si myslím, že je vlastně úplně vzorový, nebo vzorovej, chcete-li. A také bych chtěl na tom demonstrovat, že to, co se vám děje spoustě lidí a také spousta lidí zvládli tu krizi překonat. Na poslední Vánoce s ním nikdy nezapomene. Svého narcise si brala mladá a neskušená. Měla s ním 3 děti. Nakonec od něj doslova utekla. Poprvé mě přemluvil, ať se vrátím. Udělala jsem to, ale hned po 2 týdnech jsem pochopila, že to byla ta největší chyba. Přivítala mě přetvářka a falešné úsměvy. Pak už jen otevřená nenávist. V pozici oběti se ocitla velmi brzy. Už na základní škole, kde ji spolužáci šikanovali. Ani na střední se necítila lépe, byla šťastná, když odmaturovala a dál už spolužáky vidět nemusela. Měla několik vztahů s muži, ve všech si však připadala citově zraňovaná a využitá. Jasně si také uvědomovala slabé rodinné zázemí, ve kterém dál nechtěla setrvávat. Zcela přirozeně začala pociťovat velkou touhu po vlastní rodině a dítěti, tudíž i partnerovi. Partnerovi, který by pomohl její tužby naplnit. Tehdy se objevil Viktor. Zapůsobil na mě na první pohled. Měl vysoké sebevědomí. Myslel jsem si, že je to jenom póza, aby s ním ostatní nezametali tak jako se mnou. Brzy jsem však zjistila, že je to jeho povaha. Že si opravdu věří a o sobě nepochybuje. I já se vedle něj cítila zprvu jistá. Začala jsem ho obdivovat. Nemohla si však nevšimnout, jak je hrubý a arrogantní k ostatním. Že si vynutí nátlakem a vyhrožováním vše, co chce. Že se dovede k lidem lísat a když dostane, co chce, bez skrupulí je ponížit a srazit na dno. Pavla věřila, že ona je u něj v bezpečí, že k ní se její vyvolený takhle nikdy chovat nebude. Netrvalo dlouho a došlo k zásnubám a posléze k svatbě. To byl ještě nesmírně milý, pozorný a laskavý. Plnil mi všechna moje skromná přání. Po svatbě se však všechno změnilo, skoro okamžitě. Čerstvě ženatý Viktor ihned přešel do spořivého režimu. Nevydělával mnoho, jeho plat se rovnal pomocným profesím. I když byl vzdělaný a měl na kontě několik akademických titulů, nikdy se však nepokusil finanční situaci zlepšit, i když se nějaká příležitost naskytla. Naopak, vinil mě z neschopnosti šetřit a zacházet s penězi. Začal být nevrlý a prosazovat si svou. Kompromis pro něj znamenal, že to bude tak, jak on snese. Vše se řídilo tím, co se jemu líbí a co on chce. Po narození prvního dítěte se situace ještě zhoršila. Kritika se na její hlavu začala sesypávat častěji a stále slýchala to samé. Že nejsem dost dobrá máma, kuchařka, uklízečka, podsouval mi to poznámkami, grimasami a posměšky. Při nakládání nádobí domičky stál za mými zády a nespokojeně mlaskal, aby mi dal najevo, že jsem hloupá a neschopná i na to nádobí. Přišlo jí to normální. Myslela si, že je opravdu taková, jaký manžel dává najevo. Přesto s ním Pavla měla další děti, další 2 děti. Snad doufala, že se vše zlepší, nebo si neuměla představit, že odejde, nebo vše dohromady, každopádně se ocitla v čím dál větší izolaci.
Péče o 3 děti ji zaměstnala a Viktor ji postupně odradil od styků s kamarádkami i rodinou. Neváží si tě a nestojí o tebe, říkal o nich. A já mu věřila. Jedné noci jejich syn začal kašlat a dusit se. Pavla mu chtěla podat léky, aby se mohl nadechnout. Manžel jí to zakázal. Chtěl, aby to syn zvládl sám. Snad poprvé jsem ho neposlechla a léky mu podala. Jednala jsem v zájmu svého dítěte. Viktor jí potrestal tak, že jí tu noc už k synovi nepustil. A tehdy se v ní něco změnilo. Dál jí radil i v péči o děti, protože se neustále prezentoval jako ten, kdo ví všechno lépe. Někdo pak zákonitě musel hrát roli toho poučovaného a tím byla vždy Pavla. Během našeho manželství jsme se s jinými rodinami nestýkali. Byla jsem zaneprázdněná a neměla srovnání, jak to chodí jinde. Ale pak jsem si našla kamarádku, manželku jeho kolegy. Díky ní jsem si začala všímat, že je u nás něco špatně. To už se celá stavba jejich vztahu, vybudovaná na Pavlině poslušnosti a Viktorově mentorování a schazování, začala postupně hroutit. Nejhorší byl konec vztahu. Asi poslední rok. Provázela ho spousta vyhrožování, že přijdu o děti, podsouvání, že jsem blázen a nátlak na sex. Už se nedokázal ani přetvařovat a že on to uměl dobře. Kdykoliv jsem s ním nesouhlasila, byl zlý a nepříjemný. Neváhal o svých pravdách přesvědčovat i děti. K jeho častým trestům, které používal, byla ignorance. Prostě dělal, že neexistuju. To používal hojně. Při jejich posledních společných Vánocích. Atmosféra doma už byla k nesnesení a Pavla se těšila, že to Vánoce snad trochu sklidní. Nastrojila s dětmi stromeček a když usnuli, rozsvítila ho. Sedla si do křesla a kochala se. Vnitřně jsem si kradla právo na kousek pohody. Náhle se ve dveřích objevil Viktor a pravil. Zkazila si Vánoce, porušila si tradici a rozsvítila stromeček. Ten večer už si ji nepromluvil, za to ráno děti probudil v 5. Jeho pomatené chování a naschvály už byly směšné. Když otevřel krabice s cukrovím a začal ho dětem servírovat místo snídaně. Dodala jsem si odvahy a dovolila si poznamenat, že jsme vždycky v rodině jedli cukroví až po večeři a rozbalení vánočních dárků. Sykl, že tady se budou dodržovat jeho tradice a ne ty moje, a dál mě ignoroval. Ovšem jen do chvíle, kdy Pavla napustila vanu, aby s dětmi mohla pouštět po vodě voskové svíčky. Spustil. Zeptala se s mě, pouštět svíčky můžeme až večer. Zase jsi porušila tradice a na ničem se mnou nedomlouváš. Děláš si všechno, jak chceš. Zdrcená Pavla vysvětlila dětem, že pouštění svíček se odkládá, že udělala chybu a spletla se. Děti dobrých 5 minut brečely, po chvíli se rozplakala i ona. Zase kazíš Vánoce řevem, slyšela. Večer pod stromečkem rozbalovala dárky, které si sama nadělila. Věřila, že v tento čas se na ní snad manžel nebude zlobit a že si něco koupila na sebe a utratila peníze. Brzy poté sebrala sílu a odešla. Podařilo se jí začít žít nezávisle a uživit sebe a děti. Ulevilo se mi neuvěřitelně. Už to nikdy nechci zažít. Manžel mě sice nikdy nebyl, ale psychického týrání bylo hrozně moc. Po rozvodu Viktor stále opakoval, že je Pavla neschopná, nezodpovědná matka, která se bez něho o děti nemůže postarat. Předávání dětí dodnes není bez problémů, do očí se mi nepodívá, nebaví se mnou, jen když opět zaútočí, že něco neumím, nedokážu a nedodržuju. Dělá si vlastní zákony a jejich vlastní výklady. Stále vyžaduje, aby bylo po jeho. Manipuluje s dětmi, všechno dokáže otočit. Mockrát překroutil soudní rozhodnutí a přišel si pro děti, kdy neměl. Místo uznání omylu mě zastrašoval. Pavla má pocit, že se pomalu posunuje, ale stále má z ex-manžela strach. Bojí se jeho výhrůžek a manipulací.
Touží zbavit se obav o sebe i děti, ale nejde jí to. On pořád něco porušuje, ale ničeho se nebojí. A já jsem stále tak trochu jako ustrašená loutka. Děti jsou nitky té loutky. Ty zatím pevně drží on a já tancuji, jak on tahá. Děkuji.